Někradně! Co? Někradně! Co to řekl? Že někradně! A my že kradem! Ty! No každý cikán hod hádá podle své planety, že jo? Ty by budeš nadávat do cikáňou! Jo! A nadávám já cepe do Čechou! To by si mohl teda zkusit. No čo? To, Mirku! Mirku! Pojď sem! Pojď sem! Vez si haranta, co? To si povíme někde jinde. To si můžeš sám, kde se nám tě... Pojď sem, pišta! Mirku a domů! Nebudeme se tu! Hanty kůvat!